Ahoj, zase u dalšího videa. Dneska zajeme takovou, no, řekněme, hrou. OK. Takže jsme menšinu těch villagerů. Takže... Tyž byly ty otazníky. Oh ne. Yeah, good. You're dead. You're dead, I need to. Oh! No, it started from the beginning. Really? I'm already seeing. Bye. No, tak to právě, že tohle ještě zraženější video. Ha. Čtyři. Takže k východu. To je pět. Kde jde na ní? A ne, to pustí. Duchy. Já s kým? Počkáme. Už jenom zbyt dva otazní. Velký. Oh, mnohem velký. Ty dvě musí jde hodně patře. Určitě. Ne? Ha. Šest. Hm.
Nic, jo. No, když ti bylo. Jsi nehořený. To bylo fosí, ještě jen nás zbývá. No, ještě jeden. Kde ty pošel kone na svůj? To je šastit. Ale tak blízko! Tak tam musím vychyšit. A pevní? Jsou taky tuhle, to... Jako, je to dobrý, způsob na sedmina? Ne, tady by to asi mělo být. To je bylo to zase vězení? Kamo, i tady. Ty vole, no jo. Znovu tady. Ty jo. No jde, kam se ještě podívám, je? No já si, že tady pozdravím něco mělo vejít. To tady tam patře. Určitě. Než když je všechno bude hodně. Tady jsou celé, tady jsou ty celé. Pojat každou jinou celu. Když to náhodou nebude, tak já si myslím, že tu... A, tak ono to bylo tady někde. Už taky docela i do ochodním. Dobře, ještě by to mělo jít. Ne, tady to asi nebude, to bude asi nikde jinde, ne? Chci soupit, jak je to. No, zážu siť. Moje dva se semi, vole, ty jsi tady 6-7, že? Ty vole, no, to říkám, dobrý sedimenský hod. Usvědáme, tak tam bys měl ještě 8 papíru. A tady mám 7 otazníků. Já snažím. Zkusím jenom stranu, to třeba... No neříkej, že když si vezmu jinou stranu, ale... Co jsem něco myslel? Ještě to tuším. Pokud mě ještě měli. Máš se červená. Já mám něco pěkně tady, ale...
Vous avez bécor, je suis. Hein? Pourquoi j'ai un dôme? Gina. T'as goûté à ce cap ou monstre? Neskinini. Tak nahoře. To je největší von spodek. Okej, tak ten zbytek byl nahoře. Točí. Není to jednoduchý. Můžu říct, že to není vůbec jednoduchý. Musíme to mít ještě, že tři. Fajn, tak teď můžu, ne? Tam je další, takže dole by byl třetí. A mi podej to na to, že nejší video, vole. Odešel? Můžu posunout tohle dovat. Pozatím. To zase nejde. Kde ješ pro vás? To není ten idiotik. No asi, že tady něco bude, že jo? To je nic. To vlastně no, to je taky nic. To je taky nic. Svoučka. No, to je všudu. To byl jeden? To je šmenší rahu. Nasadí, když prostě má jestli k otazníku, tak vždycky se koukne, jestli... A že už do tým něco si do... jde, jo. Když, jasně. Už to chápu. Pojď to tyhle ty, hej. Ježiš, dej ten šatní kéry. No to si bude jako hej, herou nejprve, jo. Za toho šatníku.
Anebo hide and seek na puzzle games. To bude taky skvělá, taky. Jo, bude asi potichu. Tak co je tam? Zmizel. A kam? Já musím jít peru. Tam to je síti. To je obejdu, ne? Aspoň to dementa. No, tam to si děješ, to čtyři. No, to je čtyři. Já se zajít sem, protože tam to je. No jasně, já jsem to i tu věděl, že nebude. Hajzlský dement. Tak jsem to tyhle správně. Nejde. Takhle se to nedá celou hru. Kde je, vole? Jsem to... Já si vzpomínám, ne? Co, já jsem to vzal, že já potřebuji... Kde je? Kde je? Ten tvůj sítil, kámo. Co na svojek tě potřet? Ty. Dělej. Pět, šest, sedm. Ještě tři. Teď to otevřu. Bože, vím, že tam je. Takže teď jdem nahoru, že jo? No to je fakt já. Vždycky dělat tři. Jdou, uplenu a získat odejdu. Tím by se to mělo dohrát. Nejsi tak je, ale jako dál se, než jiný pán měl. Co je ten pachant? No, co by měl? No ale... Vypadá to tohle, nezvěděluj. Ještě třeba je to. Ty jsou vše šatníky, tak já. Ale... Tu tam jsou dva už. Takže šest? Jako je. Je to bylo podle. Tam. Ještě jeden. Dvou jsem dal. Takže ještě jeden.
Ale kdyby mohl být jeden? Druhým patře? Veřejné zase úřad jeden. Veřejný patře už by to měl být žádný. Takže druhým patře by to měl být. Ale to dva nejdu. Měl by být. 20 let, jo, no? To se líbí sám ten nejlepší gameplay. Ale neslyším. Co to je? Není. A ty hned. Ubyšlo, ale. Šíbe, já jsem. No chuj, ale to... Ale to není. Co tady? Když to bude činit, patře. Ne, to jsem si nebude. Já mám takový řekni, že by... Obejít! Ale já tady si obcházím. Já zase jsem. Šupinoře! No, ale tady jsem se užíval, tady jako... Vypnu ve spot. To já si myslím, že by to bylo. Že by to nějak svítilo, že jo. Logika, ale. Myslím, že mi taky nejenom ale. Uhuj, jo. Mně se tady zdá, jako kdyby to nebylo, ale. Že uvidím, jak to taky povím. Jako to ta je skvělá, jako že to udělali prostě do Minecraftového světa. Co je? Jde, jde, jde. Zase odemá, že by jsem se to nešel. To by bylo velký jádom. Ale že by to bylo jen tak tady bylo. To je tak většiný a jiný patře to není, ale tak to musí být jede. Kam to je, říkej, kdy to je? A co, ani game 6? Jeden jsem to už pohledával, tady to taky není. Tady, co tady? Jo, tady to není. What the hell? To bude sítil. To nevím, to by tady svítilo, ale. Úplně ale to není. Je. Musím říct, že je zkusovat. Fakt, dobře udělat. Chci ho zase mi. Jo, já teď jenom... Víve... Jaký jsem to.